Ahoj, tady Honza. Čau, tady Radek. Vítáme tě u podcastu Magie života, kde se bavíme o tématech, jako jsou zdraví a výživa, cvičení a pohyb, osobní rozvoj a mindset. Informace, které se tu dozvíš, tě můžou inspirovat k lepšímu a kvalitnějšímu prožívání tvého života. Budeme rádi za jakékoliv sdílení tohoto podcastu na sociálních sítích. A kontakty na nás, naše akce, blog, články, online kurzy a tak dále najdete na stránkách www.magie-života.cz. Tak jo, užijte si poslech a jdeme na to! Takže krásný den, vítáme vás u dalšího podcastu, tady je Radek. Tady Honza a Radim. A máme tady dneska Radima Kutnohorského, jsme moc rádi, že přijel za náma z Ostravy, je to ředitel firmy H2 Europe a my jsme se poznali s Radimem vlastně na Spiritual Campu Marka Girasy a myslím si, že jsme si tam dobře rozuměli, že jsme cvičili spolu, probírali jsme věci ohledně tvé práce, ohledně toho, co zajímá mě, takže sport, a ty jsi mě zmínil, že máš zajímavý produkt, molekulární vodík. Ano. A na to taky dneska přijde vlastně řada, co to vlastně je. A možná bych prvně začal od začátku, že my jsme se teda poznali na tom Spiritual Campu, takže že bychom začali tím, že co ti tam třeba vedlo, a jelikož jsi ředitel firmy, která funguje, dobře se ti daří, tak jak propojuješ ten osobní rozvoj s tou firmou? Jak to jde dokupy, jak jsi našel tu svou cestu k tomu? Mm-hmm. Tak já bych to ještě upřesnil, tam je zajímavost právě v tom, že se jedná o molekulární vodík v kapslích. Mm-hmm. To znamená, že ten vodík se generuje na základě kapslí. A teď se vrátím k té otázce, kterou jsem měl Radku. Tak vlastně tím, že podnikám cca nějaký 25 let, tak čím dál víc si člověk uvědomuje to, že tam je důležitý ten balans v tom životě. Takže jako moje základna je, abych denně meditoval a taky denně cvičil. Mm-hmm. A všechny tyto aktivity se snažím dělat maximálně efektivně. A to je, ta efektivita je jediná možná, když se to dělá na pravidelné bázi. Když se něco dělá pravidelně, tak teprve potom člověk může jít nějak dopředu, protože to může prostě zkvalitňovat. Mm-hmm. Takže je to něco jako duševní hygiena. Prostě už se ani nebudu představit, že bych třeba 4 dny byl bez meditace. Mm-hmm. Takže medituješ fakt pravidelně každý den. Každý den. No. A i když by třeba někdo namítl, že neby neměl čas, tak co bys mu na to řekl, že vlastně vedeš firmu, ale všechno se asi dá, když člověk má tu disciplínu, že jo? To určitě. A hlavně právě prostřednictvím právě toho cvičení, právě té meditace, tak naopak ten čas my získáváme. Protože prostřednictvím té meditace si právě uvědomuje člověk to, že nejsme tady navždy, ale že tady máme opravdu ten čas určený, a vede to k tomu, abychom si uvědomili hodnotu života a zkvalitnění toho času, který nám tady na té planetě Zemi a je určený, tak aby opravdu byl maximálně využitý. A jak rád medituješ? Jakou techniku? Jenom ticho? Tak já jsem třeba začal s jakoby takový self-made meditation, to znamená, jakoby, že jsem se snažil prostě tak, jak to cítím, meditovat. A cca před 2 rokama tak jsem se dostal zrovna na takové doporučení Marka Girasy, tak metoda Holosync, což je vlastně speciální hudba, která vede k tomu, že přeci jen je rozdíl, když někdo medituje v Tibetu od mládí, a je rozdíl, když někdo začne meditovat třeba ve 43 letech. Prostě ten uvozovkách, ten handicap těch 40 let bez té meditace, tak se potom těžko zkracuje. A právě ta metoda Holosync, tak je to v podstatě něco jako umocňování té meditace. To znamená, není tam žádné mluvené slovo. Je to hudba? Je to speciální hudba, a která vlastně má vliv právě na zkvalitnění té meditace. Tady je tam přesný postup, doporučuji právě i ty stránky. Jedna jsou americký web. Jak se to píše? Holosync.com. Holosync.com. Super. Takže používáš teďka už jenom tuto metodu? Používal jsem tuto metodu a je to vlastně takhle. Dobré je v podstatě začít s tímto, aby zase člověk mohl vrátit sám sobě, protože
Ono obecně ta meditace je o tom, aby jsme nebyli závislí na nějakých vnějších faktorech, anebo na nějakých vnějších hůlčičkách nebo berličkách, protože svým způsobem i to je berlička, ale zase to vede k tomu, aby člověk opravdu nalezl sám sebe. To znamená, opět jsem se vrátil k sebe samému tím, že teď medituju, mám svoji meditaci a v podstatě je to většinou ráno, takže například dneska ráno jsem stanul a dal jsem si svoji dávku meditace. A je to prostě být v tichu, poslouchat svou duši, rozmlouvat svou duši a to je ta meditace. Jo, není to nic složitého, je to velmi jednoduché. Prostě milovat svoji duši a rozmlouvat s ní a naučit se slyšet ten svůj hlas uvnitř sebe. A to je důležité, to ticho. A jak dlouho trvá ta meditace? Zhruba jakoby ta radí? Zase, když je metoda Holosync, tak ta meditace je, tam se začíná myslím na 30 minutách a pak je ta denní meditace nějakých 1 hodina denně. Což to, jsem, to má nějakou metodiku? Jako... Je ta metodika, jo, tam je přesně dané, je tam přesně daná vlastně ta metodika. Takže třeba jsem hodinu denně se meditoval cca rok a půl. Každý den hodinu pomocí té hudby. A zase to vede k tomu, aby si člověk potom uvědomil ten základ toho, že vede to k tomu, že si uvědomí, že v podstatě člověk, když na to přijde, tak může meditovat v kteroukoliv roční nebo v kteroukoliv denní dobu. A v podstatě i teď můžeme meditovat. I teď můžeme být napojeni. Jo, zase to vede k tomu, aby si člověk uvědomil některé ty věci a pak člověk zjistí, že že by měli spadnout jakákoliv doumata. Nemělo by to být určené, jako že musím meditovat 4 hodinu nebo musím meditovat hodinu. Ale vede to k tomu, že si třeba můžu dělat meditaci na posteli třeba 10 minut. Nebo dát si poloviční lotos, meditovat 20 minut. Všechno je to o tom pocitu, je to všechno o tom tichu. Jako, nemělo by to být něco takového dogmatického, něco, co by se dalo nějakým způsobem zalajnovat do nějakých těch mantinelů. Teď jsi zmínil pozici lotos, takže pro tebe je meditace zpřímená páteř? Určitě. Jo, jako asi rozdíl, když si vezmeme, když bychom se měli tady společně sedět a já bych měl být takto a stejně taky ta meditace by měla úplně jinou kvalitu, než když máme narovnaná záda a zase je tady v nás je duše, ta duše nemůže být takhle skročena. Což v podstatě vede k tomu, že ten lotos nás motivuje, aby jsme měli zpřímenou postavu, aby jsme té duši, která je uvnitř nás, dali prostor, aby mohla, aby se mohla nadechnout. A v leže? Jakoby... Leže, zkoušel jsem to, ale to je zase můj subjektivní pocit, mě se kolikrát stalo, že když jsem meditoval v leže, že jsem usnul. Jo, takže člověk rychle ztratí pozornost. Ano, ale není to zase nic dogmatického, pokud to někomu vyhovuje, tak ať medituje v leže. Já třeba osobně preferuji spíš tu ten poloviční lotos, protože to právě motivuje k tomu, abychom měli na druhou stranu jakoby to správné vnímání těla, abychom neusli, ale aby byl právě takový ten mezistupeň mezi tím bdělým stavem a tím stavem těch alfa přesně, vlnách. Přesně. Ale to je moje subjektivní pocit. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jak ses k tomu dostal. Říkal jsi, že 43 let, že bys třeba nemeditoval dlouhou dobu, bys předtím nemeditoval 20 let a teďka bys chtěl začít, tak jaká byla tvoje cesta? Protože člověk si musí prvně vybudovat asi nějakou disciplínu nebo si zjistit nějaké informace o té meditaci, které mu pomůžou pro to, aby potom si vytvořil návyk. Tak pro tebe to přišlo samo, že jsi najednou začal intuitivně meditovat nebo... Tak jak si vzpomenete na ten film Poslední ninja, jak tam s Tomem Cruisem je ten záběr, jak tam několikrát skončí v tom blátě a ten jeho učil mu řekne moc myšlenek, moc myšlenek. Tak měl jsem před 3 rokama takovou jakoby trošku zatěžovou situaci, kdy jsem řešil, řekněme, těžší životní situaci a prostě to mě přimělo k tomu, abych to právě řešil tou meditaci. Takže mě k tomu přivedla prostě těžká životní situace. A předtím už jsi řešil jakoby osobní rozvoj? Nebo jak dlouho řešíš osobní rozvoj? Tak třeba osobní rozvoj. Dale Carnegie, tak jsem ho přečetl před 15 lety. S Markem Gera jsem se potkal v 2015. Ale když mluvíme o tu meditaci, tak
prostě to docvaknutí té pravidelnosti, tak u mě osobně bylo právě před těmi cca 3 lety. Super. Tak teď bychom se mohli dostat k tomu, že teda ty se takhle osobně rozvíjíš duchovně i osobnostně, a když teda to spojíš s tou svou prací, tak jestli by se nám řekl, co teda děláš, jak třeba vypadá tvůj běžný den v práci a tak dále. Tak jak já osobně prostě považuji za podnikání za vyjádření sebe sama. Prostě umožňuje to být kreativní, umožňuje to vyjádřit svoje hodnoty, umožňuje to vyjádřit ty hodnoty svobodně, umožňuje to, že není nad náma nějaký šéf, který by nám říkal, jak by to mělo být hotové. Takže to je to podnikání. A určitě všem doporučuji si přečíst všechno, co se týče Tomáše Baťy. Tomáš Baťa? Trvalé hodnoty soustavy Baťa. Těch knih, co je napsaných, a je to i na internetu, tak je dneska opravdu hodně, a to je vlastně, to jsou hodnoty, které byly platné před těmi už skoro 100 lety a které jsou platné pořád. A to jsou hodnoty, ale na druhou stranu samozřejmě je ta, i ta doba, co přináší, to znamená, ty hodnoty se dají aplikovat i na tu dnešní i na tu dnešní dobu. Takže třeba takové řečení, že podnikatel je jako oráč, který jezdí s pluhem po poli a v té ekonomice vytváří tu přidanou hodnotu, tak to je krásně řečeno, ale o tom to je, jako jo, přidaná hodnota pro zákazníka. A ten zákazník to cítí, když tu hodnotu mu právě dáváme tím, kdy v podstatě je to něco, co zůstane v té ekonomice, a je to ta přidaná hodnota, která se promění samozřejmě ve finance, ale která znamená službu. Takže jak říkal Baťa, služba zákazníkovi. A jak říkal Baťa, kdo se honí za penězma, nikdy nedohoní. To znamená, první by byla by ta hodnota té služby, a to ty peníze potom přijdou sami. To je velká pravda. Dej a bude ti ráno. No přesně. Přesně. V prvé řadě je kvalita produktu, aby to fungovalo, aby opravdu ten zákazník se vracel, aby člověk se mohl potom čistě podívat tomu člověku do očí, tomu klientovi. Takže určitě, kdo by navštívil naši firmu, tak máme tam na vstupní poličce, tak tam máme v podstatě 4-5 knih o Tomáše Baťy. Takže ta kultura stojí na jeho myšlenkách? Tak z mého pohledu, tak vždycky se říká, že ta ryba buď voní, anebo smrdí od hlavy. Tak tím, že jsem zodpovědný za vedení té společnosti, tak se snažím sebe vzdělávat, takže kromě teda těch kurzů od Marka Girasy, tak jsem třeba v loňském roce absolvoval celou řadu dalších seminářů, které se souvisí s tím, aby člověk pracoval na sobě, a pak to, co se naučí, tak aby potom mohl aplikovat té firmy. Takže chodíš i na semináře, které jsou třeba jako leadership a tak dále? Ano. Takže propojuješ to takhle krásně. Přesně. Business, život, duchovní, duchovním světem. To je úžasné, jakoby za mě tohle jakoby propojení. Asi jako neznám nikoho, kdo by takhle se zajímal, nebo kdo by vložně řekl, že jako medituje, chodí na takovéhle kurzy, vzáště takovéhle s Markem Girasou a tak. A do toho ještě vedle takovouhle firmu. Tak jakoby za mě to je prostě skvělý propojení, protože a za mě to jako musí fakt jako dobře fungovat, protože ten svět stojí jakoby na těch energiích, a pokud máme ty dobrý jakoby energie, dobrý vibrace a dáváme to dál, tak to musí prostě krásně fungovat, a i z tebe jakoby vnímám, jak jde krásná jakoby energie, klidná krásná energie, a to je skvělý, no. Jako, teď bych klidně byl tvůj zaměstnanec. Děkuji, Honzo. Se potom domluvíme. To stříneme. Ano, to stříneme. Ne, skvělý, no. A ty jsi vlastně zmínil produkt, že je základ mít kvalitní produkt. Ano. Tak jestli by se nám teda řekl něco o svém produktu a na čem vaše firma stojí? Ano. Tak já třeba v podstatě ten produkt, jak jsme zmínili, molekulární vodí v kapslí, a kdo potom bude chtít, tak se může pojít na naši webovku, máme takovou netradiční koncovku. Je to H2 Europe, nebo H2 Europe, tečka, a není to com, není to CZ, ale je to company. Takže H2 Europe, tečka, company. To pak dáme pod
pod podcast, jakoby tady ten odkaz určitě. Takže... Tam se může potom člověk dozvědět více o tom. No a je to v podstatě ta věc je, že jakoby nejsme 150. firma v řadě, která by lidem říkala, že máme třeba lepší čokoládu, nebo 250, která by říkala lidem, že máme lepší vitamin C nebo vitamin D, ale je tam právě ta originalita, když komunikuje s lidmi, tak většinou to lidi slyší poprvé. Molekulární vodík z kapsly. Přičemž vlastně ta jedna kapsle vygeneruje 40 ml čistého vodíku. No a jenom tak, jakoby, co je zajímavé, tak v podstatě jsou známé antioxidanty vitamin C a ve srovnání s tím, tak molekula vodíku je 1000x menší než molekula vitaminu C. Takže on se dostane lehce do všech buněk a vodík je tělu vlastní, takže na vodíka nemůže vzniknout alergie. A je tam celá řada vlastně aspektů, kdy to působí, proč to působí pro zdraví, proč to můžou používat děti, proč to je vhodné pro sportovce. Mm-hmm. Potom záleží na těch otázkách, co vás bude zajímat, ale od dětí počínaje dospělými končí. Teda zajímalo jako nás jako sportovce, jak bychom třeba mohli využít ten vodík pro to, abych měl třeba lepší výkon. Tak co to teda dělá v té biochemii toho těla, když začnu suplementovat vodík? Tak určitě. Pohyb je důležitý pro kysličení tkání. Na druhou stranu, každá mince má svoji obracenou stranu. To znamená, při jakékoliv fyzické zátěži se tvoří kyselina mléčna. Mm-hmm. To je to, když mě bolí svaly. Ano. Ale projevy stojí tak, že vlastně kyseliny, které vznikají při pohybu, tak se projevují v krevním řečišti, že červené krvinky začnou lepit na sebe. Mm-hmm. Takže před tou fyzickou zátěží ty červené krvinky takhle volně plují. A prostřednictvím těch kyselin začnulo se na sebe lepit. Čímž vlastně to i přispívá ke kyslíkovému deficitu. Mm-hmm. Tím to přispívá k tomu, že horolezec, který leze nahoru a je třeba i v té větší nadmořské výšce, tak už má problémy s dýcháním. No a vlastně ten vodík vede k tomu, že tak jako v přírodě čistý H2 má tendenci se navazovat na celou řadu dalších prvků periodické tabulky, tak tím, že ten vodík vznikne uvnitř toho těla, tak on okamžitě začne procházet tkání, dostane se přes kosti kdekoliv, kde potřebuje a na té cestě právě neutralizuje ty kyseliny. Což vede k tomu, že když se udělá odběr krve, tak v podstatě vede to k tomu, že člověk do 30 minut po aplikaci vodíku se cítí fresh. Příliv energie. Jde to poznat hned. Jde to poznat do 30 minut. Přičemž, když by se udělali odběry krve, co jsme třeba dělali u sportovců, konkrétně u cyklistů s Alkou Hradec Králové a u celá dalších, tak vlastně ty červené krvinky zase krásně oddělí od sebe. Můžou transportovat kyslík, můžou vlastně všechny tělní tekutiny lépe potom vyživují tkáně, lépe se okysličují tkáně. Takže ten fresh, ten příliv energie, to není jenom subjektivní, ale to je měřitelné právě v rámci kapky krve. Super. Takže třeba bych podpořil regeneraci, podpořil bych i to, když jím potravu, chtěl bych, aby ty kalorie, aby to tělo bylo vyživené, protože my se hodně bavíme s Honzou o výživě těla, tak mě to pomůže, to takový přenašeč teda té energie, že to pomůže tomu urychlit to, zlepšit tu využitelnost toho, co do sebe dávám. Přesně. Je takový asi aditivum, to znamená, já bych řekl, že vlastně vodík máte nějakou mozaiku, v podstatě, když člověk už má i třeba vysledované, dobré vnímat své tělo, pozorovat své tělo. A vlastně, když člověk vyzkouší nějaký potravinový doplněk a sedí mu, tak ať ho používá. Obecně na světě není potravinový doplněk, který vyhovoval všem. To znamená fakt dobré vnímat, velmi dobře komunikovat se svým tělem, vnímat své tělo a k těm kvalitním potravinovým doplňkům se vracet. No a vlastně taková potom nějaká mozaika, kterou má člověk vytvořenou, a když do toho se zakomponuje právě ten vodík, tak on v podstatě to všechno akceleruje. To znamená, vodík si představte jako další kamínek do té mozaiky, ale díky těm vlastnostem, které jsme před chvíličkou popsali, tak on vlastně všechny ty kamínky, které tam máte vložené, optimalizuje. To znamená, že on optimalizuje vstřebatelnost všech nutričních látek, které tomu tělu chceme poskytnout. A jak se teda k tomu dostal, k tomuhle? Jak jste to vyrobili? Tak je to jednoduché. Já jsem se před asi 7 lety, tenkrát moje dcera měla 2013, měla problémy s migrénou. Já jsem předtím dělal na projektu pro nemocnice, pro zdravotnictví a ona měla migrény. Takže prostě měla problém, já jsem z těch uvažoval, co přinést jí, ale na druhou stranu, co přinést mým klientům. Dozvěděl jsem se o vodíkové terapii,
Mimo jiné vodíková terapie má zhruba 50-letou tradici v rámci třeba Asie, jsou na to zpracované studie, hlavně v Japonsku. A ona začala aplikovat, začal se prodlužovat interval mezi migrénama, protože ona měla vlastně migrény co 14 dnů, pak měla co měsíc, pak co 2 měsíce a postupně se ta migrény zbavila. No a to vlastně pro mě byla taková indicie, že máme v ruce něco, co opravdu funguje, tak jsme se začali více zajímat, pak ale došla situace, že byly komplikace a byla taková motivace jakoby založit svoji firmu, koupit vlastnická práva a aby jsme to všechno jakoby řešili my pro naše klienty. Co se podařilo? No a je na světě produkt Recovery H2 s tím, že jak jsme řekli, tak skopstick, která vygeneruje 40 litrů vodíku, což je mostiklí, která je klíčová, aby v tom těle se spustily ty zmíněné terapeutické reakce. A můžeme si nějak ten vodík sami v sobě zvýšit tím ještě nějak přirozeně? Tam je nepatrnosti vodíku, to tělo se vyprodukuje samo. Taky obecně platí, že vodíkem se nelze předávkovat. Když byste dali více vodíku než je třeba, tak ten vodík penetruje to tkání a jde pryč. Ale tím, že jaký máme ten životní styl, to, že v podstatě mimo jiné třeba vodík i dokáže neutralizovat v těle látky, které způsobují zánět. To znamená, že my jsme permanentně ve stavu, kdy tam nějaké zánětlivé procesy v těle jsou, tak de facto to je právě důvod, proč třeba člověk, nebo ta přidaná hodnota, nebo ta vhodnost toho produktu pro, řekněme, pacienty nebo pro klienty, tak vždycky je taková, že to tomu člověku vlastně pomůže buď z krátkodobého nebo dlouhodobého hlediska. A když si vezmu jednu dávku, nebo když vezmu jednu tubolku, tak jak dlouho to má jakoby třeba účinek v tom těle? Dá se to nějak takhle říct, že třeba jakoby, když si vezmu jednu tubolku, tak třeba hodinu to působí třeba v těle, pak to jde zase pomalinku dolů? To je dobrá otázka, Honzo. To vlastně funguje jako buněčná sprcha. Jo? Takže to je něco podobné, jako když se osprchuješ, tak člověk je ve stavu, kdy periodicky prostě ta vhodnost se sprchovat je důležitá. Stejně tak je to s tou buněčnou sprchou. To znamená, že ideálně tomu tělu dodávat ten vodík v pravidelných dávkách. Ideální je, když se berou třeba ty 2 kapsle ráno a například třeba 2 kapsle večer. Někomu to bude večer, někomu v poledne, to asi dobré si pozorovat, ale nejdůležitější je to ráno. No a vlastně ten vodík funguje do těch 30 minut, což je ta buněčná sprcha a tím právě připravíš to tělo pro tu lepší střebatelnost. Takže není to tak, že by vlastně respektive já bych to řekl, stačilo, že by tam byl nějaký dlouhodobý efekt. Prostě tam je ten efekt toho okamžitého efektu, ale ten okamžitý efekt způsobuje právě ten sekundární dlouhodobý efekt toho, té lepší vstřebatelnosti nutričního látek. Jasně. A co se týká, jak se říká, jakoby toho večerního braní, toho doplňku, tak nemá to potom třeba nějaký efekt jakoby v rámci spánku, že se tam třeba doporučuje jakoby x hodin jakoby minimálně jako před tím spánkem, aby jsme nebyli vzhůru celou noc. To je dobrá otázka, protože vlastně my během spánku neutralizujeme celou řadu látek, které v tom těle způsobují únavu. Jinými slovy, to, že jsme unavení, tak v těle se nahromadí látky, které tu únavu způsobily. A když ten vodík právě ty zmíněné látky zneutralizuje, tak pak během toho spánku ten organismus už nepotřebuje neutralizovat ty látky, ale má možnost více síly soustředit na opravu tkání, na regenerace. Takže není rozhodující délka spánku, ale kvalita toho spánku. Ano, protože to si vzpomenete, když člověk je opravdu hodně přetažený, tak paradoxně má problém usnout. A to je právě výhoda toho vodíku. Takže nejlepší je, že ten člověk se dostane do takového stavu, kdy prostě není přetažený díky tomu, že ten vodík zneutralizoval ty látky a ten spánek je daleko kvalitnější, protože má možnost opravovat tkáně. Skvělý, no. Já se hodně zajímám, co se týká hormonů. A tam právě jako před tím spánkem jsou důležité určité věci jako dodržovat, jako že nejíst, co se týká modrého světla, tak eliminovat, aby se přirozeně vyplavoval melatonin, růstový hormon a tak dále. Takže tohle z toho může být ještě jakoby takový ten boost, že už to tělo jakoby připraví to tělo nebo eliminuje vlastně jakoby ty věci, které to tělo musí potom s tím se nějakou v uvozovkách jakoby poprat. Ano. A než se zase dostane do té obnovy, regenerace, nabití ty energie, takže tady s tím vlastně
to tělo může být ještě efektivnější a ještě, a jak jsi říkal, no, ono potom najednou člověk zjistí, že je doporučení spát 7 až 9 hodin pro běžného jakoby dospělého člověka, ale věřím tomu, že já to pozoruju teď na sobě, že když opravdu dodržuju takovou tu spánkovou hygienu, jak se říká, tak že spím třeba 6 hodin a bohatě mi to stačí. Že vstávám třeba kolem 4:30, 5 a dřív to bylo nemyslitelné, protože jsem dělal i špatné věci, ale teď, když dodržuju tu spánkovou hygienu, tak opravdu mě stačí 6 hodin, takže těším se, až vyzkouším tenhle ten produkt jako ještě večer. Ano. Předtím, než jako, nebo třeba, nevím, hodinu, dvě hodiny třeba předtím, než půjdu spát. A jak se budu cítit jako ráno, no. Budu si dělat poznámky, budu super. Se testovat. A... jo, to, ale to může být prostě super, no. Jakože lidi, co mají problém opravdu jakoby s tím stáváním nebo s tou regenerací a tak dál, tak tohle to může být jedno z těch puclí jakoby v tom celém systému, co může opravdu jakoby dopomoct, no, tady tomu. Ty jsi to přesně řekl, duševní hygiena. Vlastně tím, že ten vodík funguje jako ta buněčná sprcha, v podstatě je to jedna, si představte, že vlastně vodík se lehce dostává do mozkových buněk, do nervových buněk. To znamená, že to je jedna z malá metod, která má vliv na tu psychosomatiku. To znamená, když on vlastně jakoby takhle funguje v celém těle, tak doslova optimalizuje fungování buněk v celém těle. Což potom, řekněme, dokonalý metabolismus, dokonalé fungování buněk, a ta, řekněme, ta duševní hygiena, tak vede k tomu, že jsou to právě pilíře toho kvalitního spánku. Takže to je jeden z důvodů, proč třeba vodík, přestože člověk jakoby cítí příliv energie, ale je to právě ne ten systém, že vám vlastně to vypíná, že my přestáváme vnímat únavu, ale naopak je to ta sprcha, která vlastně očišťuje to, co způsobuje tu únavu, a pak ten organismus je daleko lépe opravdu připraven na ten svěží spánek. A jenom myslím, že jenom krátka ještě jenom otázečka ohledně spánku, protože je hodně zajímá spánek. Jenom kdy chodíš spát a kdy vstáváš zhruba, jestli to máš nějakou teďka, pravidelně. Já to řeknu takhle, teď to řeknu asi možná měsíc, chodím pravidelně spát kolem té 12. hodiny a probudím se kolem té 6. hodiny. Jo. Ale jinak jakoby, to je výjimka, která potvrzuje pravidlo. Dlouhodobý režim mám, že se snažím spíš chodit před tu 12. spát. A takže třeba kolem té 10. A moje vlastně taková další ta otázka, že my se bavíme teďka o tom, že ty medituješ, cvičíš, máš nějaké ty doplňky, tak co dalšího bys si třeba doporučil lidem, aby pro sebe dělali, co pro sebe děláš, abys podporoval své zdraví? Říkal jsi, že jsi celý život dělal ve zdravotnictví, zajímal jsi se ohledně zdraví, takže máš třeba nějakou vlastní tu mozaiku nebo to pucle, který spojuješ, tak jaký aktivity děláš, abys udržoval se zdravě? Tak hlavně, co je důležité, já třeba mám takovou zkušenost, což je vidět třeba i na mojí pleti, že já jsem kdysi měl silné akné. A když jsem přišel k lékaři, tak ona se na mě podívala a řekla, vy se s tím oženíte, ale neřekla mi ty praktické věci, které jsem chtěl slyšet. A teprve potom jsem se až ve finále dozvěděl třeba o několik až za pozdější dobu, jak je důležitá samozřejmě životospráva, která potom vede k čisté pleti. A to je ono, to znamená vlastně, tady se asi neřekl nic nového, ale vlastně neustále jakoby přemýšlet, co člověk prostě jí a preferovat prostě, aby tam bylo co nejméně obecně, co nejméně chemie. Celistvé potraviny. Prostě zase neřekne se nic nového, ale ano, je dobrý, tak opakování je matka moudrosti. Jo, jak říká, zase se budu vracet tomu třeba, co říká Tomáš Masaryk, prostě jak je důležitý pohyb na čerstvém vzduchu. Jak prostě nedokáže starat sám o sebe, tak o to se potom starají lazebníci, to říká Masaryk. Takže to jsou takové základní věci, které prostě pořád sluníčko, vzduch, prostě když je možné se někde hýbat na čerstvém vzduchu, preferovat spíš třeba než to cvičení třeba někde v uzavřených prostorách, prostě pohyb na čerstvém vzduchu, na horách, pokud je možné, prostě procházky, cvičení třeba v přírodě, pestrá strava, a jako zcela jistě, co se týče třeba toho vodíku, tak vodík je vhodný pro toho člověka, který třeba preferuje pestrou stravu, anebo i člověka, který třeba má odsvědčené
bylinky nebo ty kvalitní potravinové doplňky, tak je to jedna z těch kamínků, co tam se perfektně zarazuje. A pak je to i taková ta věc, ta duševní hygiena, prostě soustředit se na ty informace, co můžeme ovlivnit, a vykašlat se na to, co nemůžeme ovlivnit. Takže to je prostě, proč by člověk měl sledovat zprávy, které stejně na to nemáme vliv. Nebudu komentovat teďka, co se děje, je to velká šaškárna, ale soustředit se na to, co můžeme ovlivnit. Jak na sobě můžeme pracovat, nebo jak můžeme ovlivnit tu atmosféru kolem sebe. Tak... Je vidět, že Radim poslouchá náš podcast. Tam přesně tyhle všechny informace říkáme. Takže děkujeme. Takže vidíte, posluchači, není to kec. A funguje to. No, je to pravda, no. Jakoby to jsou všechno jako pro spousta lidí jako takový jako až moc jednoduchý jako věci, které jako zařadí do toho našeho života, ale přitom to jsou ty nejefektivnější věci. Jako všichni hledají nějaké věci, prostě nějaký extra nobl, jako nějaký doplňky prostě, který my nic neděláme, sedíme na gauči a ono to za nás zubne a tohle to. A prostě jsou líní a nechtějí se hýbat a je to, a koukají na ty zprávy a jsou ve stresu a tak jakoby to tělo onemocní, ta imunita prostě vypne, protože jsou v tom parasympatickým jakoby nervovým systému, tam se vypíná imunita, pak jsou nemocní, ještě si dej do hlavy to, že by mohli chytnout nějaký vir, a takže ho chytnou. Takže jako to je přesně jako, to je super, jako, že tohle to říkáš, a je na tobě i vidět, jako, že to funguje. No. Že tyhle ty, jako, základní principy, že jsou funkční a je to skvělý. No. A co se teda týká třeba toho pohybu, říkáš, že se snažíš třeba denně se pohybovat, je to vlastně takovou formou třeba ty procházky, nebo zařazuješ i nějaký jako fyzičtějíc náročnější cvičení v rámci jako nějaká činka nebo s vlastní váhou těla cvičit a tak? Tak třeba zase obecně platí, a myslím, že to je čínské řečení, jak bylo řečeno, že člověk nemůže být zdrav, dokud denně neudělá 7000 kroků. To prostě nejde ničím nahradit. Takže chůze. Pak se mi třeba osvědčila, zase to jde nahledat na internetu, Tabata, cvičení Tabaty. A pak, co se mi osvědčilo, tak třeba pravidelně dělám pozdrav slunci, yoga. A zase to souvisí s tím, jaké roční období, to znamená v létě plavání. A v zimě třeba prostě aspoň ta vycházka na hory, máme tam kousíček Beskydy, kde bydlí, Takže prostě v rámci té lokality, kde člověk bydlí, v rámci toho, ty možnosti, které se mu nabízejí, tak si vybrat, co člověka baví, z čeho má člověk radost. A je to té radosti. Jo? Tam třeba to, co může dělat radost mít, tak může něco mnohem jiného může dělat radost někomu jinému. Takže vybrat si tu aktivitu, co tomu člověku sedí. To vždycky taky přesně zdůrazňuju, že když běhá celý Česko, tak jako, že já nemusím běhat. Ano. Že to není nutný. Já můžu chodit. Tak, ano. Můžu chodit, můžu si zajít do toho fitka, můžu si zaplavat. Přesně. Když, no, teď moc ne, ale... Do rybníku. Takže teď všichni běhají na běžkách. Ale jo, je to přesně ono, no. Jako, každý by si měl najít prostě to svoje, co mu vyhovuje, a nedřídit se nějakýma trendama, že to je tak funkční. Jít za svým pocitem, který tak nám vždycky řekne to, co bychom měli dělat. Vnímat tu svoji duši, tu svoji intuici, která mu vždycky řekne, jakoby, co je pro něho hodný. Teď jsem si vzpomínal, děkuji ti za to, co jsi mi řekl. Ty účinky vodíku, které jsme popisovali, takovou tu buněčnou sprchu, tak vede k tomu, že je daleko lepší komunikace mezi mozkem a periferním nervovým systémem. To znamená, jakoby takové to pozorování svého těla, vnímání svého těla, co tomu tělu dělá dobře. Tak je jakoby v tom čistém těle je daleko lepší ty receptory toho vnímání. Takže to je další jakoby přidaná hodnota toho vodíku. Jo, aby člověk opravdu mnohem lépe cítil, co mu sedí. A bereš si tobolky jakoby před tu meditací? Nebo až? Já tam třeba tak, že ráno vstanu, vezmu si, mám už postavenou z podvečera čistou vodu, kterou mám připravenou. Takže ráno vstanu, vezmu si tu čistou vodou a zapiju si dvě kapsle. A pak jdu meditovat.
Super. Takže hnedka ráno medituješ po probuzení. Vezmu si tu vodu, zadu si na toaletu a tam pak jdu. Začneš meditovat před meditace. Tam je člověk hodně přítomný okamžiku. Tam se dostanu do afaladiny. Vrátím se a jsi připraven. A jsem připravený. Takže ono to vlastně jako prohloubí takový možná i ten prožitek, ne? Jakoby ty meditace. Určitě. Jo, jako doporučuji to vyzkoušet právě před tu meditaci. A právě proto je to důležité ráno. Jo, a je tam zase ten prostě udělat si z toho takový jakoby ten v úvozovkách dobrý zvyk. Prostě denně ráno dvě kapsle toho. No a tvoje firma se zaměřuje primárně na zlepšení zdraví, výkonnosti a vy máte i víc produktů než jenom molekulární vodík. A chtěl jsem se teda zeptat, jaké, už jsem si něco teda zjišťoval, ale asi to nechám spíš na tebe jako odborníka, ano. Že by si nám řekl, co tam je, protože mi se líbilo, že to byly třeba byliny a tak dále, tak co to dělá v těle. A... Tak máme tam třeba věci, které jsou zase k tomu vodíku, protože třeba co vodík neumí, tak je očistit tělo od těžkých kovů nebo radioaktivních látek. Takže máme tam vedle vodíku je produkt, který v podstatě se nám podařilo získat recepturu, který z těla dokáže očistit těžké kovy, radioaktivní látky a to zase velmi efektivně, nebo i zbytky chemie z potravin. Zbytky léku. To znamená, to umí právě produkt, který máme ve firmě. A pak je tam další, ještě doplněk od kolegy ze Slovenska, protože v čínské medicíny tak krev je v podstatě samostatný orgán. A krev je nějakých 150 parametrů, co lze u té krve sledovat. Takže opravdu mít zdravou krev, to je potom... To není jenom nějaká červená tekutina. Je to médium. To je médium, to je orgán. Jo? Takže co třeba lidi zase třeba neví, ale historicky se neskutečným způsobem pozitivně zapsala dobře hirudoterapie. Léčba pijavicema lékařskýma, což ale se těžko aplikuje, mít pijavice lékařskou na sobě. No a máme člověka, který nám vlastně dal recepturu, kdy 4 kapsle vlastně produktu Hirudovital jsou schopny hradit jednu pijavice lékařskou. Takže produkt, který právě má vliv na ten orgán, tu červenou tekutinu a na těch 150 parametrů, které jsme popsali. Takže to je vlastně třetí produkt, který máme ve firmě. A ono to jakoby čistí tu krev? Jakoby ten produkt? A to vlastně způsobuje to, že to optimalizuje třeba tepovou frekvenci. Optimalizuje to tlak, jo, ale to podotýkám optimalizuje. To znamená, jestli má člověk nízký tlak nebo vysoký, tak to má vliv právě na tu optimalizaci. Ty jsi zmínil tu krev, tak asi když to takhle vyvíjíte ty produkty a máte tu nabídku, tak třeba o hodně krvi asi víš, protože mi třeba osobně moc jakoby nevím, co bych třeba teďka o té krvi jako povídal dlouhou dobu. Víš? Já vím, je červená. Je červená, já mám modrou. A jestli bys třeba mohl teda říct nějaký základní věc. Tak to je právě dobrá otázka, Radku, protože nechci říct, že vím všecko. Já určitě se snažím kolem sebe obklopovat lidma, kteří právě mě doplňují. Takže máme právě, podařilo se nám spolupráci v podstatě s firmou ze Slovenska mít ten pro dispozici. A já bych třeba potom si dovolil, když byste vlastně měli nějak zájem o to pokračování, tak máme třeba i kolegu, který by vám třeba přímo na tu krev mohl říct obrovské množství informací. Úžasný. Krev, kapitola krve, to je kapitola sama pro sebe. Takže no. Co všechno tam jde zjistit. A tak to může i na samostatné povídání. Takže to byl třetí produkt? To je třetí produkt. A to je všechno jakoby v nabídce zatím? My se jako nesnažíme se mít nějakých portfolio třeba 40 produktů, v kterých by se klient ztratil. A nesnažíme se jít tou cestou, že bychom v podstatě suplovali už něco, co tady vlastně na trhu je, ale neustále se snažíme jít právě tou cestou té originality. Takže spíš menší počet produktů, ale skutečně co originál, tak a výjimečnost. Takže, a na druhou stranu, aby se ty tři produkty navzájem doplňovaly. A můžu se jenom zeptat velikost firmy jakoby v rámci zaměstnanců? Tak máme, my jsme oslavili v podstatě teď třetí výročí. A teď tu chvíli máme v podstatě
podstatě 4 kmenové. Mm-hmm. To znamená, co se týče podpory pro, mm-hmm. pro klienty. Jasně. Jedná na mysli externí spolupráce. Mm-hmm. Tam je celá řada externích spolupracovníků, mm-hmm. externích dodavatelů. Mm-hmm. Ale co se týče vlastně té podpory čistě pro naše zákazníky, to znamená, mm-hmm. když někdo zvedne telefon, tak na druhou straně je tam paní, která je připravená poradit, mm-hmm. Tak máme 4 kmenové. Mm-hmm. 4 kmenové zaměstnance. Mm-hmm. A jak teda... jak funguje vaše firma s tvým nastavením, s tvou energií? Jde to znát? Tak. Abych se dozvěděl, až budu ten zaměstnanec, na co se mám těšit. Tak fungujeme tak, že vlastně si říkám, že člověk nemusí mít vybudovanou nebo vystudovanou nějakou obchodní školu, ale že takové to přirozené nadšení, když jsme s něčím přirozeně nadšení, když něčemu přirozeně věříme, když máme s něčím svoji vlastní zkušenost, tak to z nás vyzařuje. Prostě to, ta pravda, to nadšení pluje vzduchem. To nevíme proč, ale my prostě poznáme intuitivně, když někdo mluví pravdu. Intuitivně poznáme, když má člověk opravdové nadšení. To jsou věci, které se prostě poznají. To nejde nastudovat, to nejde někde se naučit. A proto jsme šli cestou právě referenčního marketingu. To znamená, že vlastně nadšení uživatelé u nás mají možnost mít statut toho, že můžou přirozeným způsobem ty produkty doporučovat dál. A je to postavené na té pravdě. To znamená, že oni potom sami vytvářejí tu přidanou hodnotu, protože způsobují právě ty osudové okamžiky v životech dalších lidí, protože jejich okolí by se nedozvědělo o těch produktech, kdyby o ním to neřekli. Uh-huh. No a potom za to mají od firmy odměny. Uh-huh. Takže forma šuškandy, lidi si šuškají mezi sebou, jak jsou spokojení, a tak se to šíří mezi lidma. To je úžasné. Je to jakoby, když to řeknu tím jakoby slovem, kterým se to nazývá, jako multilevel marketing, je to forma... určitá forma multilevel marketingu. Ale každopádně tvoje slovo šuškanda se mi líbí, na to budu používat. Protože spousta lidí, když slyší MLM nebo multilevel marketing, tak se jim zježejí vlasy, ale jako za mě já jako mám rád ten systém, protože přesně tam to funguje na té důvěře, na té pravdě, a pokud já jsem spokojený jako s tím produktem a doporučím to dál, tak jako proč bych si na tom neměl vydělat nějakou kačku, přesně. Je to zase dej a bude ti ráno. Energie zpět. Je to přesně ta energie, no. A když udělám dobře člověku se super produktem, tak prostě je ta energie zpátky a o to víc mě to ještě pak baví a doporučuju to dál. No. Udělal si to, co udělal Baťa, prostě vzal ten pluh, udělal tu brázdu na tom poli, udělal tu brázdu v té ekonomice, dal tu přidanou hodnotu tomu člověkovi, přirozeným způsobem tam bylo 100 brambor a přirozeným způsobem máš z toho úrodu. Takže tak to je. Super. A ty teda stavíš na těch principech Bati, tak jestli bys nám ještě nějaký prozradil? Tak těch hodnot je samozřejmě celá řada. Teď si uvědomuji, které z těch desítek, to, co on všechno řekl a co se o něm napsalo, tak je třeba krásná věta, například je citát, že lína, nebo respektive skromná žena, líný muž. No, to něco bude. Jo, no, tak proto takmakám. Píšu si. Takže my muži si neuvědomuje hodnotu našich žen pro nás. Jasný. Jo, jako myslím si, jakoby, že ta jakoby, taková ta nálada jakoby v té firmě musí být skvělá, protože jako, tím, jak jakoby, zařuješ za sebe tu energii, tak i ty lidi to prostě musí vnímat a to pracovní prostředí musí být super, pokud něco neskrýváš. jak jsi na tom jakoby, třeba se stresem a to je každý den jakoby, může přinést nějakou formu jakoby stresu. Jako, myslím si, jakoby tím, jak jsi na té vlně jakoby toho osobního rozvoje, těch meditací a tohle z toho, sám jakoby vyzařuješ takový ten klid. Dokáže tě teď něco jako vyloženě rozhodit? Určitě jo. Se jednou situace, kdy třeba ještě jsem rozhozený a prostě nejlepší si třeba sednout a rozdychat to. Mm-hmm.
Jo, jako nemá cenu něco tlačit nebo kolem sebe šířit nějakou nepříjemnou atmosféru, tak spíš prostě to rozdýchat a pak pokračovat. Jo, takže jako dokážeš udělat to, že pokud tě něco naštve, že si to zvědomíš, jako že tě něco naštvalo a snažíš se to rozdejchat. Ano. Jo. To už je za mě jako ohromný posun. No. To je tohle jako lidi, no obecně to lidi neumí. No. Tak ono je těžký se jakoby, pro toho člověka zrovna jste, jakoby, nestotožnit se s tou emocí v té chvíli, ale tím, jak medituješ, tak ty vidíš ty emoce, ty vidíš ty svoje procesy, co se v tobě dějou, takže ty najednou v tom, jak se rozohníš, a teď je to tady, že jo? Můžeš si s tím povídat, můžeš to sledovat. Ano. Takže to je pak, ta meditace je klíč potom k těmhle věcem, že jo? Přesně. K té sebekontrole v jakékoliv situaci. Protože určitě se ti stane v meditaci, že ti tam přijdou ty myšlenky a tyhle ty věci. Ano. A jak to zpracováváš? Protože hodně lidí řekne, no já nedokážu meditovat, protože pořád přemýšlím. Ne, nemá se mu to potlačovat. Jako já tam ty myšlenky nechávám volně plynout. A teď jsem dostal krásný citát od své lásenky, která mi řekla, a která třeba takhle používá meditaci, tak ona má citát, že rozprostírám svou duši a dovoluji umlčet mé myšlenky. To je a pak začíná meditace. Mm-hmm. Takže vlastně to je třeba to, co jí vyhovuje, to, co já třeba taky tak dělám, protože je to právě o té duši. A ty slova, které tam používáš. Ta duše, aby se mohla projevit. Ty říkáš dovoluji, že to je takový, jako, že neútočíš na tu mysl pořád, jenom dovoluješ. Dovoluji. Ono vlastně slova, jak povídáme, to má obrovskou moc. Že jo? Jak všechno, nad čím přemýšlíme, tak i nad jak tím mluvíme, tak to ovlivňuje potom to naše chování a reakce ostatních lidí a tak dál. Že jo? Ano. Že jak si to řekneme, tak to je. Super. Máš ještě nějaký, my jsme ve kubu ty meditace, ještě nějaký rituály během dne nebo večer třeba před spaním? Tak už je třeba během dne, co mám třeba takový rituál, tak jako člověk asi, protože dneska je celá řada profesí, kde člověk sedí u počítače. A asi každý zažil to, že když u toho počítače sedí nějakou delší dobu, tak pak už se ztrácí ten fokus. A najednou člověk zjistí, že na jiných stránkách nechtěl být. Najednou člověk zjistí, že dělá věci, které vůbec tam nechtěl u toho počítače dělat. A mě se třeba osvědčilo, prostě, když člověk cítí jakoby tu nějakou tu to nutkání být unavený u toho počítače, tak zase sednout a udělat si třeba 10-minutové krátké cvičení nebo 5-minutové cvičení. Se rozpumpovat. A pak je ten mozek jinak fokusovaný. Jak nemá cenu prostě jenom si říct, tak teďka je pracovní doba, tak sednu a teď budu toho počítače, protože člověk stejně zjistí, že a stalo se asi každého, mi se taky stalo, jako jo, že jsem místo toho, abych dělal to, co dělat mám, tak jsem třeba dělal něco, pro co ten počítač prostě, já nevím, prostě nějaké surfování na jiných webech, jo. Takže prostě udělat tu pauzu. Takže to je třeba jeden z rituálů. Je to jeden z rituálů, podotýkám, jo, že se snažím mít ten rituál. Pak určitě to pravidelné cvičení. Já třeba ty rituály, které jsou přemýšlím teďka, tak je asi to možná lidé znají. Děkuji ti, prosím, odpusťme. Hoponopono. Ano, hoponopono. To je taky skvělý. Skvělá technika. Užasná metoda, no. Skvělá technika. Čištěníčko. Čištění. No. Myšlenky. Takže pracuješ i hodně se svým podvědomím. Ano. Se svýma vzorcema. Ano. Co tam může blokovat určitý věci. Přesně. Takže je to neustálá práce na sobě. Ano. I když vedeš firmu, tak pořád, jak jsi říkal na začátku o té rybě, ano. Tak to teda vnímáš a tak to vlastně je. Že? Určitě, protože ta firma je obrazem svého v uvozovkách. Já ani neříkám šéfa, protože to je ale spíš člověka, který je zodpovědný za vedení té společnosti. To je úžasný. Tak to doufáme, že takhle bude fungovat víc a víc firem a ty hodnoty takhle se budou stavět, protože i pro nás to je to inspirace, že jo. I při tomhle projektu Magie života, tak právě se snažíme
vždycky něco předat, vždycky to dělat s tím pocitem, že dáváme. A ta energie pak nám přichází sama, nepotřebujeme to dělat proto, aby jsme si brali, ale aby jsme dávali. A my... Povídej. Já už jsem to chtěl tak nějak ukončit. Takže... Jo, no, to bych se ještě zeptal jako v rámci té společnosti. Je to fakt jakoby unikátní produkt. Je třeba v Evropě, i když jako jmenuje se firma jakoby H2 Europe, tak je v Evropě jakoby nějaká konkurence tady tomu? Takhle, ve světě jsou zhruba 3 firmy, které umí vytvořit funkční vodíkový produkt. A ta originalita u nás je v tom, že jsme v kapslích. A pak je to množství vodíku na jednotku. Takže vlastně z pohledu třeba toho, co je ve světě, tak máme v podstatě zhruba třikrát větší hodnotu vodíku na jednu kapsli. A tohle to máš jakoby nějakýho člověka, jakoby nějakýho, jak to nazvat, vědce, který jakoby tohle to vymýšlí? Máme laboratoř, která vlastně nám to pravidelně testuje, co se týče vlastně vodíku na jednotku kapsly. A pak je to jakoby, řekněme, jsou to celá řada externí spolupracovníků. Zase je to, řekněme, i taková jakoby ochrana pro to, aby to opravdu všechno fungovalo, protože nikdo z nich není schopen fungovat samostatný a pak je jedna organizační jednotka hardwareu, kde se to všecko, jak se říká, synchronizuje a vzniká finální produkt. A ta výroba, jestli to není jako tajemství, je v rámci jakoby České republiky nebo Slovenské? Ta spolupráce je napříč Evropou. Jasně. Takže hardware Europe je česká firma, ale jinak co se týče těch externích spolupracovníků a těch subdodavatelů, tak je v Evropě. Jo, to jakoby... To je běžná praxe. Když jsem byl zaměstnaný, tak tohle se řešilo různě jakoby po celém světě. Vlastně ekosystém, tam se udělalo něco, tam něco a pak se to dalo dokupy. A... Důležité je, že vlastně produkt jako takový je vyráběný v Evropě. Jasně, určitě no. Není to žádná Čína, nebo není to... Že by tam byl... H2 China. Takže vyrobeno v Evropě. Vyrobeno v Evropě. To byl, co by byl malej Číňánek. Tam makal v těle. Takže tady můžeme říct, že to máme vyrobené tady. Je to Evropan. Super. Se vším všude. No, to je skvělý. Jakoby za mě takovýhle produkt. Nikdy jsem o tom neslyšel. Je to unikátní. Je. Až vlastně s Radek přišel s tím, že tě vlastně potkal na tom kempu a myslím, že jsi ani mě neřekl jako název toho. No něco s vodíkem. Jsem ještě neměl tolik informací. A pro mě to bylo, jako zajímám se hodně jako o takový ten zdravý životní styl, kolem jakoby té suplementace a tak dále. A tohle to bylo fakt jako pro mě novinka. A vůbec jsem si nedokázal ani představit jako pod tím pojmem, jako co by to mohlo být. Takže tohle je určitě jako super jako informace. A já jsem určitě rád, že s námi poskytl vlastně vyzkoušet vlastně ten produkt, takže těším se určitě na tu zkušenost. Tady s tím já ráno taky medituju, takže určitě i využiju ty listy možnosti a určitě před tím spánkem a budu pozorovat vlastně tyhle efekty. Já jdu zítra na výšlap, takže zkusím dvojnásobnou dávku, jak jsi říkal, 3 před, 3 po. Ano. A budeme vidět. Vlastně sportujeme furt, takže my si to na sobě dokážeme skvěle otestovat. A pak natočíme určitě podcast, jak to na nás působí. Jo, jako tu informaci moc rádi, určitě to. Kluci, těším se na to. Ale určitě dáme potom i tady vlastně pod podcast, pod video dáme link vlastně, jak se dostat tady vlastně k tomu produktu. Takže tam... 5 otázek. Jo, určitě ještě nekončím. Ne, jenom jako, že se lidi můžou... že se lidi můžou pak podívat určitě jako přes odkaz na to, dostat se vlastně tady k tomu produktu, nějaké informace se získat... I nějaké informace jsou vlastně na internetu, na YouTube. Já jsem tebe vlastně neoficiálně viděl v pořadu Cesty k sobě. Jste vlastně byli jsem koukal s Radkem právě. To je ten, ano, to je krvi? Ano. Takže tam jsem taky nabil nějaký informace a úplně jsem se těšil, že přijedeš a že budeme moct dát vlastně tenhle podcast. A
Nakonec vždycky dáváme takové otázečky našim hostům. Nic zásadního, nic těžkého. První otázka je vlastně, co je pro tebe nejdůležitější životní hodnota? Opravdu láska. Super. Jaký máš každodenní rituál, aktivitu? To už jsme, si vlastně zmínili, tak jenom jestli to můžeš na závěr. A určitě ten pilíř, ta meditace, určitě to, aby člověk denodenně cítil tu radost. A aby tomu tělu dával to, co aby nám mohlo dobře sloužit a aby se cítil fajn, aby jsme opravdu mohli vyzařovat to, tu radost kolem sebe. Hezký. A třetí otázka, kdybys mohl cokoliv, tak co bys udělal? Co bych udělal? Tak v dnešní době bych určitě udělal to, aby skončila a spadla opona s koronavirem. Kdyby si měl stroj času, koho by si chtěl potkat? Koho bych chtěl potkat? Já vím. Tak. Jsou to určitě v první republice, tak Tomáš Garrigue Masaryk a Tomáš Baťa. Skvělý. Myslel jsem si, že řekneš panu Baťu. Jako prvního. Teďko jenom předposlední otázka, jenom co bys chtěl vzkázat našim posluchačům, jakákoliv, nějaká myšlenka, co ti napadne. Ano, tak rád bych teda popřál všem, aby našli cestu k té své duši, aby s ní aby milovali, aby s ní rozmlouvali a aby vnímali ten hlas, co jim jejich duše říká. Hezký. A vlastně závěrečná jenom otázečka, jestli můžeš říct posluchačům, kde tě najdou, kde tě můžou sledovat nebo případně stránky. Mám facebookový profil Radim Kutnohorský a naše stránky jsou H2 Europe s netradiční koncovkou h2europe.company. Super. Skvělý. Tak jo, moc děkujeme za tvůj čas, radíme, že jsi přijel. A přijel si do našeho podcastu, že jsme si mohli popovídat. Já děkuju tobě, Radku, děkuju Honzovi. Děkuju. A moc se těšíme třeba někdy v budoucím podcastu, kdy si zase můžeme popovídat o něčem jiném. Třeba pozveme i Radka na krev. Povídání o krvi, to by mě hodně moc zajímalo. Takže paráda, děkujeme moc, vážíme si toho. Taky děkuju. A měj se krásně. A mějte se taky, posluchači, krásně. Čau, čau. Ahoj.